z rozmláceného kostela. Písně Karla Kryla, desítky zapálených svíček či trikolóry a placky na klopách. I to v pondělí před Východočeským divadlem symbolizovalo 25-leté výročí odpádu železné opony v Česku. Stovky lidí si sem znovu přišli tehdejší události připomenout. Zazpomínat si na tom, co jsme za těch 25 let prožili a kam jsme až došli. Že jsme byli studenti v roce 89, studovali jsme v Praze na Vysoké škole zemědělské, takže jsme to prožívali, takže chodíme, byli jsme tady, když bylo 20. výročí a teď jsme přišli 25. a vedem sem děti, aby věděli. Myslíme si, že snad každé krajské město, i ty menší okresní, by měly vzpomínat. Pod divadelním balkónem se vystřídalo u mikrofonu několik významných osobností. Většina z nich byla na náměstí Republiky i během listopadových událostí v roce 1989. Pozvali jsme sem na to setkání Johna Bocka jako hlavní hvězdu toho večera. Pak tady bude paní Stybicová, budou tady další pamětníci těch událostí, jako například doktor Stareček, architekt Petráň, Lumír Sokol. Já jsem byla v Praze, jako přímo 17. listopadu. Do Pardubic jsem se vrátila v neděli večer, protože už mi bylo jasné, že to opravdu je, ať už to nazveme jakkoliv, převrat, nebo revoluce, nebo cokoliv, takže to musí jít i teda do regionu, na venkov, a že je teda moje místo tady. První zmlácení nebyly na Národní třídě, ale právě už ve Vyšehradský, kde se na nás vrhli, brutálně nás zmlátili. Já jsem skončil ve vazbě na Pankráci a mě propustili až 21. Během slavnostního setkání se vzpomínalo také na prezidenta Václava Havla. Divadlo si připravilo čtení z jeho biografie. Připravili jsme čtení z knihy pana Žantovského Havel, kde vlastně se popisují situace a události v roce 1989, těsně před ním a po něm. Vzpomínkovou akci zakončil chlapecký pěvecký sbor Bonifantes, který zaspíval českou národní hymnu.